Počkej, já až dohraju se hra. Ne, to si musíš pustit, to si musíš pustit. Až dohraju. I to si k půlce posereš, fakt se posereš. Až dohraju. Aha, a už chybí kachna. Co to je? Do prdele. Byla kachna, to nikde není. Já se... A v kuchyni je. Je v kuchyni, to je dobrá zpráva. Ještě ti pošlu jeden dobrý, on to kází, jo, chceš? Já nevím. Jo, pojď to pravda. A jej, kachna se blíží. Maja, pojď, to budeš... Já ti ho... Co? Ty srandu, pojď. Jak to vysvětluje ta hlava? Ne. Něco lepšího ti ukážu. Dívej. Běž pryč, kachno. Do prčic. Už aj vlk v oběhu. Majstre? Ne, cítím super, fajn. Ty vole, ne blízko. Já se vyseru. Je to úplně hnusný. No. Dobré, kachne fuď. Co ty? No ty tam zůstaň, frére. No, už já jí medvěd v oběhu. Vidím vlka. No ty tam zůstaň. Já to nechci hrát se hrát. Je strašně... To je taková lekačka nepříjemná. Do prčic. Mám koupím pizzu, když mi necháte přežít. Nebudu to hrát. Mám úplně husinu na nohách. Furt tam stojí. Oba stojí na každé straně. Je to špatně slyším, se sekaš. No.